cílím obsazením, takže pokud se vám naše pohádka, která hned za 20 sekund začne, zalíbí, tak můžete poprosit rodiče, ti starší z vás můžou dojít sami a můžete se z domu podívat na naše představení. Přejeme vám příjemnou zábavu. Ale je to už tak dávno, že už to snad ani pravda není. To ještě v hlubokém lese pod starým hradem Krakoukou žila byla jedna čarodějnice, která by se tuze ráda vdávala, ale čer, na kterého měla poučeno, si vzala sama škrtelka. Počkejte, mám košťák, tě zmítli v jeden. Aby vyšel jednu čertovinu za druhou. Co tu? Jedeš! Hop! Milosti, milosti! Princeza z Knevsteinu! Tam se zblázni, ani sedmi hlava jsem to tolik nesežere jako ona. Princezna Halaparta, to by byla nevěsta pro vás. Milá a krásná a ušlechtilá. S tou byste se ani pod ní nebavil milosti. Hezký. Toto už pro mě není. Jo, a co bys vůbec nepřijde? Tak se po něho skočte sami. Jo! Zlý černokněžník se věrovatýho hada proměnil, ale on zase nezalekl. Popal meč, co děroška dostal. Usek hadovi hlavu. Dostal princeznu za ženu a půl království k tomu a žili šťastně spokojeně na zámku a jestli nezemřeli, tak tam žijou dodnes. Ještě jednou, ještě jednou. Jen tu mám jednu pojď s náma tancovat. To nemá cenu, ten o nás nestojí. Pojď, půjdeme tancovat. Ráda si tu vezmu za ženu.
jsme taky tancovali do samého konce, škoda, že jsi tam nepřišel. Kasa se po tobě ptala. Pojď, stejně to schytáme. Jindřichu, co je to s tebou? Má dnes povedání, za práci taky zidumíš jak málo kdo. A večer místo, aby šel v muzice, tady posloucháš mňatama pohádky. Měl bych se už pohlídnout po nějaké té nevěstě. Pozri tady, Anička dva ruškou. Tyči nadbíhají, kde můžou. Jejme nechte, pan tatínku. Tyhle naše holky, to pro mě nic není. No a koho pak bys chtěl? Na mě ho čeká desetě jinčí nevěsta. Aha, a která je ta šťastná, prosím tě? Princezna. Princezna? Ty jsi už viděl, prosím tě, někdy nějakou princeznu? Neviděl. Tak prosím tě, najdi si pracovitý a poctivý děvče a budeš se mít líp než na zámku. Co pak si myslíš, že na tobě nějaká princezna čeká? Půjdu jen do světa. Najdu nějakou zakletou a pak ji dostanu za ženu. Myslíš, já tě? Mendeline, chlapče nešťastná, určitě se chytá fantaz? Jen mě nechte, maminko. Poslyš, to už abychom začali zvončovat. Jindříšku, nechci si to ještě rozmyslet, táto? Jen ho nechte, mámo. Chce jít do světa, tak ať si jde. Ještě bude rád, když si Anička s Baruškou na něho vzpomenou a ještě se s ním budu chcet dát. Honem. Dobrý jítro, babičko. No, dobrý jítro, mladeče. No, vemte si. Co to máš? Buchtičku. Do buchtu. No, když já už jsem ale jedla. Ale pěkná ty, Dano. Já jenom, kdybyste byla náhodou kouzelná babička. Jako já? Tak abych ti já jako splnila nějaký přání. Ježíš tě dá, ale já a kouzelná babička. Chtěl jsem se jen kouknout, kdo tady tak krásně zpívá. Tak může zpívat jedině princezna. Ale kdež pak princezna? To je naše Eliška Zemlina. Teď se žádná princezna na světě nevyrovná. Ale to není nic pro tebe. Placu, kud jsi přišel. Jen se neboj, já to zelí nikomu nepolezu. Já jsem narodil pro princeznu. A ne pro nějakou obyčejnou venkovskou holku. Holka, holka, jak ty to děláš? Tolika práce zavstaneš a ještě ti je do zpěvu. Ale že mluvíte tak. Ještě zahrádku zaliju a mám hotovo. Jo, hotovo. Zrovna přijel nejčko z hosti s obilím. A chce to mi do rána nám zase pít. Však to taky zvládnete. No, já to tak nerad vidím, jak se mi tady dřeš, holka moje zlatá. Což pak za to může, že u náš žádný pomocník nevydrží? Ale tatínku, nejčko pokropím prádlo a to přece není žádná robota. Máš nějakou buchtu? Mandrovníci mají vždycky nějakou buchtu. Ještě tu jednu mám, ale ta už asi chutná nebude. Je skoro celá rozmáčená. To mi nevadí. Já bych ji stejně namočila, aby nebyla tak suchá. Taky bych docela něco zakous. Zkus to ve mně. Starý mi náš je dobrý člověk. Nechá tě přestat a když můj zdravě pomůžeš, prázdným žalotem stát taky nepůjdeš. A už nebude Eliška muset tolik dřít. Uděra moje malá. No, no, opatrně s těma pitnema, holka. Jsou nové, za Marku v Písku a také stály. No jo, holka je to chytka. Na ten váš mlejn podrží. Povídám, sousede, ráno musí být na mléko. Naše Veronka na Jakuba se bude vdávat. Chybu udělala. Sám i první zámecký kancelista se o ní přišel říct.
Eliško, Eliško, moje zlatíčko. Pozdrav pánku, hospodáři. Nenašel jsem vás pro pocestního nocleh? To víš, že našel. A pokud nám je pomůžeš, zdravým žaludkem spát nepůjdeš. A kde pryč? Samo nebe nám ho poslal. Dobré, Eliško, Eliško. Pojď si moje jméno. Teď to se. Voda v rybníce mi ho pověděla. No toto, tohleto? Ani podívat se na to nemůžu, co se tady děje. Ha, já se z toho zblázním. Pohárek ho znám, stavěnej z křišťálů, sák neby pomalu, povětří přijde ku princeznám. Stavěnej z křišťálů, sák neby pomalu, povětří přijde ku princeznám. Žeže. To je ale hezká písnička. O kom pláče? O mé nevěstě. A ty už nějakou máš? Ještě ne, ale prolezu svět křížem krážem, dokud ji nenajdu. Jo, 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 jen ti, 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 ti. To jo, ale žádná z nich není princezna. Princezna? Ty si myslíš, že princezny čekají na divan do ní? To asi ne. Proč tady nevysvobodíš tu našeho rybníka? Tady nějaká je. A jaká? Motřička mi o ní vyprávila. A do čeho zakletá? Do žáby? Takomu si musí políbit a kouzlo je pryč. Do žáby ne. Tak do čeho teda? Nevím. To bys musel počkat do úpln. Motřička říkala, že to se prý vždycky na rybníce vzjevuje. A jak ji teda můžu vysvobodit? No možná takovou pěknou písničkou, jakou jsi zpíval teď. Počkej, Eliško, počkej! Počkej, Eliško, Eliško! Dobrou noc! Dobrý, dej to sem. Ne, to je moje. Vrať mi to, ty se tady v tom krávou nedá spát. A nedám, a nedám, a nedám. Já ti dám. Já se ti nebojím. Já ti dám ti. Obludo jedna, černá, plesivá. Tak takhle ty na mě, jo? Já ti dám. A už tě mám. Tak pojď sem. Lehni. Pěkně to tady přivážu. A máš postrašení. Tak, a ticho tady bude. Přece mě tu takhle nenecháš. Nechám, nic jiného si nezasloužíš. Zasloužím. To víš. A ty začneš s tím krávalem na novu. Nezačnu, slibuju při ohni pekelný, že už ani nepíknu. No dobrá, zkusím to s tebou. Ale chraň tě sám Lucifer, jestli neposlechneš. Neposlechnu. Sedně bys mě otroval celou noc. Jen drž. Proč budeš trofíš takový hlouposti? Abych tě odtud vyhnal. Mě? Vyhnal? A proč? Jo, víš, já chci mít Elišku za ženu. A proto vždycky, když nám přišel nějaký ten krajanek nebo kdo, tak jsem ho vystrašil a on upaloval. Ani do rána se nezdržel. No, a teď si tu ty, a co já? Já chci mít Elišku za ženu. Kdyby mít strach nemusíš. Já ti do zelí nepolezu. Ne?
Já jsem narodil pro princeznu a ne pro nějakou obyčejnou holku. To je dobře. Z toho by to ale pěkně chytla. Že jo, já jsem malý, ale šikovnej. Jo jo. 8, 5, 4, 1. To je moc. Ahoj. Dobré ráno, panočte. Dobré ráno, Lišku. Ty jsi ještě tady? A proč ne? No víš, o našem lině se široko daleko říká, že tu prej straší. Už ani nevím, kdo tu zůstal až do rána. No vidíš to, a já tu zůstal. A ne do rána. Juhu! Panočte! Nemohl bych tak zůstat za úfolíku, moc se mi tu líbí. No to rád slyším, práce je tu labaděj a my tady na to sadečkou stejně se mi nestačíme, vidělka. A co to, že se zde jednou tak rozhod? To kvůli vašemu rybníku, moc se mi líbí. Potřebuješ. No tak co teda, co ti teda trápí? No trápí mě. No. Trápí mě, on se trápí, Hasterman se trápí, on se zamiloval do Elišky a tak se trápí. Jo, jo, Hasterman se trápí. A netrápí se náhodou někdo jiný? Já, ale jenom Drobátko. Jo, no, Drobátko, to známe. No, ale Hasterman taky řekl, že na to už máme věk, ale on se taky zamiloval. A co po mně chceš? Přičarovat jí lásku k tobě, nebo co? Jo. A vždyť víš, že to nejde. No to po tobě ani nechci, ale poslední dobou se kolem ní motá takovej mladej a protivnej a tak mám strach, aby mě Elišku neodvedl. Je, nechci odvede, aspoň zase budete chodit za mnou. No, co když mi přičaruješ nějakou tu princeznu?
princeznu. A proč? Jo, on vždycky chce nějakou tu zakletou princeznu vysvobodit. A on by ji vzal za ženu a Eliška by zůstala u mě. Jo, takhle ty! Ty mi nejdřív dáš košem a pak chceš, abych ti učarovala lásku. No teda, já tě roztrhnu jak hada, já tě úplně zmidlím. Já jsem malej a já jsem krásná, abys věděl. Zmiz, nebo si budu dělat trpaslíka. Aha. Zmiz. Že na něj myslím, zatím netuším. V tom pěkným stavení je moje potěšení, že na něj myslím, zatím netuším. Tak co, přijdeš dneska na večer rybníku? Asi ne. Všiml jsem si dneska, že tady na kopci nějaký rozpadlý hrad, tak jsem si řekl, že bys tam šel podívat. Kdyby tam byla nějaká ta princezna, že jo? Kdo ví, třeba si jo. Na tom hradě nikdy žádná princezna nebyla. To by mi byla kmotříčka řekla. Jediná široko daleko je ta z našeho rybníka. Opravdu, na mou duši. Slyšíš to? Já mám nápad. Slyšel nějaké ty zakletej princezně. Ale my budem dvě. No, když se mu nebudeš líbit ty, tak se mu budu líbit já. A když se mu nebudeš líbit ty, tak se mu budu líbit já. Jo. Jo. No tak holem, čaruj. Tak jasný, že jo? Tohleto, že má být nějaká krásná komnata, tohleto? No, ne. Ne. Tak počkej. No, a Já to se mi povedlo teda. No, tohle to je krásná komnata. Že jo? No, a teď my. Jo, jo. Když čarodějnice řekla, že... Ty, dělej ty po zem bouku jeden. No, ale je to tak strašně těžký. No dělej, šup. Ale já neumím číst. Tak to dej sem. Takže, princezny krásné, zakleté. Tady by to mělo být. Ale tady chybí stránka. Co? Chybí tady stránka. Ne. Dobrý večer, vinčuju. Kvák, kvák. Mňau. Drahá sestřičko. Dvě princezny? No to snad není možný, to se mi snad zdá. Švání nás zachránče udatný. Já a moje sestra Vodněna. Ti moc děkujeme, že jsi nás vysvobodil. Za odměnu si jednu z nás vezmeš domů k to. Jo, jo. Ale kterou? Obě jste jistě bohatý, urozený a krásný. To jsme. Jednu z nás si vyberu a tu si odvezu k nám domů. A druhou tady nechám. Ale pošlu pro ní kočár, který odveze k jejímu pán tatínku králi.
jednu si odvezeš a druhou tady necháš? No, no tak moji sestru vodněnu si vem, ona je hezčí a mladší a... Ne, odepneš varníku, vem si Belzubu. Mám tu oškodný zelený vlasy. A víš, já neumím číst. A víš, co mám? Já mám od narození tohleto. Co je to proti mém blána mezi prstem a i na noze? No, a vidíš, já kulhám. To je pokulháníčko. Vidíš, jak kulhám. A te, víš, proč to mám? Protože mám od narození tohle sto. Kopítko. Ťuk. Zavaří střeviček. No, a já mám tuze mokrý nohy, že celý noci prokašlu. Ne, moji sestru vodněnu si vem. Tak. Ne, sestru, moji sestru Belzubu si vem. Ne, vodněnu. Belzubu. Tak a dost, ticho tady bude. Tak takhle to je, jo, vy teda, vy podvodníci. A já jsem si myslel, že jste ta princezna z rybníka. Že se nestydíte. Ale... Vy hambáři. No vidíš, a je pryč. No jo. Práci vzít umí, jen co je pravda. To by byl mnohem veselé kapa, kdyby měl takovýho mlináře. Co říkáš, Eliško? To by byl ženě. Já o něho nestojím. A hlavu plnou ženě, tak ať si jde za nima. Ty nestojíš asi o nikoho, jak tak koukám. Nezapomeň, holka, už jsem starý dědek a mlin bych měl někomu předat. Třeba takovej Vojta se Štěpánem, kolik dnes přivezli obilí. Mohli by na tobě oči nechat. Však tuhle mi tenkrát Vojta vyprávěl v hospodě, jak se mu tu zelíbí. Však tatínku, on se ten pravý taky najde, uvidíte. Jo, to říkáš chudák, a na co čekáš, až zavřu oči? Tatínku, prosím vás. Eliško, nebreš holka. Ty víš, že si s tím nic neuděláš. Já chci pro tebe jen to dobrý, ale radši bych se koukal na vnoučata, než jak mi tady břeš. Ale je to pravda, holka jako rozmarí, a sakra, už mi asi rukou v kříži, já se na to vykašlu. Aspoň vidíš, že na tom minářský řemeslo už nestačí. Ale já už to mám dost, jestli si do úplňku nevemeš nějakýho ženicha, tak ti dám prvního, kdo si o tebe řekne. Tak, a basta. Co? Já! Ne. Jedné kapela voda a druhá smrděla sírou. A kterou pak si vybral? Žádnou. Jindřichu, pojď se mnou na hloubi. Dělám ti k obědu takovou bramboračku, že se ještě večer budeš oblizovat. A kdo pak si myslí, že to tady za mě dodělá? A potom musím s mamkou do města. Vždyť už tě stejně z toho moc nezbývá. A když ti pomůžu, budeme hotovi jedna dvě. Eliška je moje, ty jeden. Kam zase utíkaj, já se z toho zblázním. Mlinář! Eliško! Jej si! Dobrý jídlo, mlináři! Fuj, to jsem se lekl! Hleďme, zelený mužiček! Už se nevěděl, že máme v mlyně Astrmana. Ale vy víte přece, že jsem tady z rybníka, ne? Samozřejmě, že to vím. A jsem taky rád, že jsme spolu za dobře. Tak co pas bych rád, brachu? No, když já nevím, jak to říct. Ne, se nestyď a vem s tím. A pokud to bude v mých silách, tak ti rád pomůžu. Poslech se tady ke mně.
Sýr? Když já radši buchty. Tak přijď sobotu, Eliška nám peče. Ale když já... Já už přišel dneska, protože jsem tě chtěl požádat o ruku tvý Elišky. Co? Cože? Chtěl bych Elišku za ženu. Toto je mi ale novina. Zas jsi nemyslel, že jsem ji vychoval pro někoho jako seš ty? Dám ji tomu, kdo se vyzná v milinářském řemesle. A ne nějakýmu, který, co se mouky týče, se vyzná jen buchták. Tak takhle ty držíš milinářský slovo. Říkal jsi, že dáš Elise prvnímu, kdo si o ní řekne. A první jsem byl já. Já jsem řekl, že do úplňku si může vybrat sama. A do té doby se ještě může vybrat dva tucty ženichů. To je dobře. Tak jí vyryť, ať už si nikoho nehledá. Protože lepší ji uvidí, než se mnou stejně nenajde. Tak, večer přijdu na námluvy. To už jsem tomu zase dal. Má úcta. Vládenče, nepotkal jsi tady někde překrásnou típku? Nepotkal? Princeznu? Kde pak princeznu? Obyčejné venkovské děvče se zlatými vlasy, doličky ve tvářích a červenou mašli. Jistěka, buček. Jo, kolik už princezen mi vnucovali, ale žádná z nich nebyla tak spanilá a tak líbezná jako ta hlidka. Tak to myslíte Elišku, zemlejna? A ty si její mož? Ne, kdepak, že je sama ve mlejně, s pan tátou. A propo, kde je ten lejt? Tam, je tam ještě. Děkujeme. Oniva, šup! Vy s tím milostí, jdeme. Mám sem to jen. Fuj, tady byl tady krkolouku, ty jsi mi zaradal. Doufám, že za tvoji služitko nebudeš štít moji duši. Kde pak? A co teda chceš? Neříkej, že čertí chodí po světě jenom proto, aby zapalovali starým dětkům fajfky. Ne, přišel jsem si pro Elišku, no. Pro Elišku? To musí být nějaká mělka, ne? Neznám hodnější a poslušnější děvče. Ta peklu už tě nepatří. Peklu ne, ale mě bude patřit. Mě, přijí za ženu. Cože? Ty? Co, aby přikládala celý svůj život pod kotel s tom tvojím zašmoněným pekle? Tak to teda ne, ty holomku. To ty čerte chlupatý nic nebude. Ale dal si přece své milinářské slovo. Když ho nesplníš, tak to bude velký hřích. To si o sebe bude peklo nádherně zajímat. No to už jsem si sedal, ale platí to až do úplňku. A do té doby si Eliška může vybrat několik jiných ženichů. Já, až přijdu zítra na námluvy, už si Eliška nemusí vybrat. Říkej jí, že mě 100% čeká. Má zámek, služebnictvo, spoustu peněz. Do smrti smrťoucí bys už nemusela nic dělat. Žila bys už jenom v radovánkách. Umřela bych nudou. A pak? Já bych chtěla jinýho ženicha. Jenom bys nepřebrala, Eliško. Jak si vlastně představuješ ty toho ženicha? No, mladej, hezkej, hodnej, pracovitej. Dobrý srdce, aby měl. A veselý oči. A hlavně, aby mě měl rád. A ne takový tetle, jako jsi ty. To je ale divný. Já si tu svou zakletou princeznu představoval vždycky jen ve zlatě, stříbře a drahých kamenech. A co když bude ošklivá, pyšná a zlá? Co když to bude doopravdy zase? Já
že si napojil mě i mého koně. Žán naslyšel také. Mlynáři, jsem spokojen. Vyžít své dceři mou nabídku. Dneska večer si koň přijede a požádám ho ruku. A potom? A tady máš tvoje pivo. Si odvezu na můj zámek. A za to ti mlynáři postaví dalšej mlej. Hola! Ne, Liško, děkuji. Takovou bramboračku neumí ani moje máma. Kdyby si nepovídal. Možná tady máte kouzelný houby. Nebo si kouzelná ty? Jest, nebo ti to vystydne. Když budeš chtít přidat, ještě tady zdo. Tatínku, chcete taky? Ne, Liško. Pojedu s mamkou do města, pane Liško. A my půjdeš tě do soumraku zpátky. Zaplať pánu za políčku, Liško. Za co? Za trochu vody a hnu? Tatínku, co je s vámi? Vám dneska nechutná. Jak by měla chutnat, holka? Celou dobu si o tebe nepřišel nikdo říct a najednou se troucí jeden za druhým. A jaký to jsou nápadníci? Já vím, jeden starý protivnej kníže pán. No to by bylo ještě to nejmenší zlo, ale přišel si o tobě říct i hostrma z našeho rybníka a jeden černej, hnusnej, klupatej čert. Co pak některý z nich umí vstočit mlejnský kolo, když si dovolili říct o mlynářskou dceru? Hastrman a čest, já si znovu nedělám tu hlavu do tímky. Dělám, hulka, vaše dělám. Dal jsem tam mlynářské slovo a to platilo a platit bude. Horci, budeš muset někoho z nich vybrat. Ale do úchvatku času dám, ne? No, moc ne, hulka. Řekni, to jsem to ale vrták. Pak se kavoníš, Eliško, tak jsi se nezapomněla smát? Co ti mám přivést ze města, abych tě rozveselil? Hlavně se nám vraťte sám! To jsou jen další nápadníci naší Elišky. Co? Toto? Dal jsem svůj minářský slib, že jdám k tomu, kdo si o ní první řekne. No a jak vidíte, račte prosím. Do úplňku ještě času dost, tak ať si Eliška vybere podle svého ústa. Je velice těžký vybrat si mezi takovýma vzácnýma nápadníkama, jako jste vy. Nerada bych někomu ublížila. A proto budu mým ženichem ten, který mi zítra přinese ten nejkrásnější dár. Žán! Mějte! Devadesát. Přímo ideální. Aske cajchne. Thank you.
už to mám. Chodí po vodě, by se jí líbilo. Co by takové prostě děvče zemlejná mohlo potěšit? Třeba... Pitiny? Žán? Víno? Víno! Mám jasnou mysl, nebo mě nic velkolepého nenapadne. Jaké lahodné bílé víno, prosím. Já si myslím, že by každou ženu potěšilo mít krásné bílé šaty. Šaty, to je nápad. Můj nápad. A teď utíkej a povolej. 100 švadlenek. 100 švadlenek! 200 vyšivačů. 200 vyšivačů! A 300 krajkářek. A 300 krajkářek! A královského krejčího. A královského krejčího! Tak tady chceš? Božina, sežer ho! Nějak se mi po tobě zastesklo. Jo, zastesklo, jo, najednou. Ale bez zuba a vodněnka, ty se nám teda povedli. Bel zuba. Boženko, slyšíš to? Princezny! Boniční čimové jste, ňomové. To jsem, proto jsem přišel za tebou. Nic, žádný dobrý skutky nebudou. Ale drahá přítelky... To už tady bylo. Já jsem nemůžu všechny minulý, který mám rád skoro jako tebe. Jo, skoro jako mě? Jo. Musíš mi pomoct, jinak se utrápím a bude ze mě chcíplejče. No, víš, že mám pro tebe slabost, i když si to teda vůbec nezasloužíš. Nezasloužím. Jo, tak co, Boženko, pomůžeme mu? No tak řekni, kdyby tebe chtěl někdo požádat o ruku. No tak jaký dárek by se ti nejvíc líbil? No žádnou krasavici by neurazil drahý šperk. Špitivej. Šperk? No. Jú, to je nápad. No tak? Je, to je krása. Že jo? Je. Je. Je to sluší. Jo, ten je krásný, nejkrásnější na světě. To je moje. Ne, to patří Elišce, abys věděla. Elišce, já ti dám Elišce. Ty ňomu jeden, tě roztrhnu jak hada. Zase se ti naletěla, zase. Aho. Tak jak jsi pořídil, Jindřichu? Pesečte se sám, hospodáři. Koupil si všechno, co potřebuje? Je to všechno tady, nic nechybí. Ošatky, pro vás, košťata, balosty, plátna. Jděte, už jsi tady? Už se mi po vás opomeně moc stejskalo. Pojď sem, Eliško. Já. Zavři oči. Nastav ruce. Bože, to je krásný. To je jeden z nejhezčích dárků, co jsem kdy dostala. Podívejte, tatínku. No safraporte, to je ale srdce. Skoro tak velký jako nevšemlínský kolo. Za to ti na večeři upeču borůvky z líbance s borůvkami. Ty, co máš tak strašně rád. Až nejde jindy, Eliško. Mám teď jináčí myšlenky než na jídlo. Co pak zapomněláš? Zítra je úplněk a ještě pořád nevím, do čeho tam je princezna zakletá. Na to, jak ji vysvobodit. A pochybuju, že by na to nějaká písnička stačila. Thank you.
svatbě. To mě bude Eliška dělat každý den. Děkuji, Eliško. Hostům nabídni. No vemte si. Ještě v noci? Vyzdá se vám, že ten mladík je nějak podivodně blízko rybníka? No snad jsi nemyslel, že pána Eliška a ten čeledín... Já? Ne! No, vidím, že vy dva jste se sem přišli jenom na list. Zatímco já jsem přišel po Elišku. To ne! Teď předvedu paní Elišce svůj dárek. Vy si tady ty své buchty můžete sežrat sami. Šla. Teď se ukažte, co jste si připravili vy, obludy. Ty tvoje šaty, to je chabej dárek, to nic není. Nic neozdobí Elišku tak, jako můj dárek. Flopo. Abo, flopo, domine, fuk! Počkejte. Já! Já jsem malý, ale ještě to ne. Jo. Podívej, Eliško, to je zlato, stříbr a to je všecko pro tebe. To se dává na hlavu, Eliško. Jakým dárkem se mi pochlubíš ty? Co ty si přinesl? Můj dárek, to teprve uvidíte, co to nejvzácnější a nejkrásnější dárek. Můj to strašně smrdí. Příšerně. Lakomče, na tu si tu libo nemohl přinést celo. Víte, aby jsme ji mohli upít s Eliškou, když se budeme brát. To není nějaká šupina, to je štíčí upenková. Kdo ji za úplněk do vody hodí, můj se rozběhnul po hladině, kam se mu zachce. Třeba ještě mě domů, Eliško. Přinesli jste mi krásný dary, jeden hezčí než druhý. Ale který si mám vybrat? Když šáhnu po jednom, ublížím těm druhým. Nemůžu se rozhodnout. Tak to rozhodní ty mlináři. Dá si přece své mlinářské slovo, no? Řekl jsem, že si Eliška může do úplňku vybrat sama ženicha. Tak. Dva úkoly jste jich splnili. Požádali jste mě o ruku a přinesli dar. Ale třetí úkol rozhodl. Až se zítra nad lesem vyhoupne měsíc, bude mým ženichem ten, který mi na břehu rybníka zaspívá tu nejkrásnější písničku. Písničku? Říkala písničku? Já neumím zpívat, mě to nezpívá, já jim vždycky říkala, ať se věnují mému hlasu a oni se nevěnovali. Milosti, slyšíte to? Má to docela hezkou notu. No to jo, to ale nesmí to zpívat on, jinak by se také mohl říct zkrátka. To by byla píseň po Elišku. Jinak by to mohlo být krásné. Tak vidíš, holka, to už jsem tomu dal. Chtěl jsem to nejlepší pro tebe, ale zatím chci jen to nejlepší pro mě. Ale tatínku... Ale... Poněvat si čerta, to by se bál, že nezapálil střechu nad hlavou. Nebo takovej hastrman. To bychom se zase báli, aby nám z toho jeho bodu nevytopil byt.
ale pohledovat si kníže pána. To už je jiný špás, holčičko. Tak a teď baborať. Panák ze zámku nebo čertisko, to by musela být Eliška slepá, aby si někoho s ní vzala. No a kdo je jí nejblíž? No přece já, když ti mlynář říkal, že mlej a rybník je jedno a to samý, tak co? No, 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 teda ne. Jdi pryč, jdi si tam dolů. Čertu, co tady děláš? Měsíc jsi ještě daleko za lesem. Co ty tady děláš, no? Já jsem tady doma. Doma, doma. Já si jdu ještě ta světla prohlídnout místo svého vítězství. Ty bys si radši neměl zpívat, jenom Elišku. Polekáš a vyplašíš mi ryby. No, to si ještě budeš divit, až si Eliška zítra vybere mě. A to budeš mít ještě dost času ty svoje rybičky spočítat. Ty! Eliško, Eliško! Neviděl jsi Jindřichu Elišku? Neviděl, pane otče. Není u rybníka, nebo na sadě. Eliško, Eliško! Kdo ho hledal? Podívej, slunce už zapadá. Kéž bych ho tak mohl zastavit. A proč je tím? Aspoň si už dneska vyberu ženicha. No, to už jsou mi ale ženiši. Vodní panáček a pekelník. Aspoň je mají rádi, i když to jsou strašení. Dobrý den. Kdo je to hoštič? To jste si ale pěkně zašli, kde pak tu do hostic? Máme tam hrát na veselce. Pane otče, dovezu je do vsi, bez tak už se nemám co na práci. Jen běž, mládenče. Eliško, nechceš jít s náma? Nemůže, přijdou ženiši. No aha, tak šťastný pořízení přeju. Díky. Tak pane mladé muzikanti, a pozdravujte nevěstu. Pořád chodí. Hej, kasničku, kde pak jsi zebral tak pěknou písničku? Říkáte pěkno? No tak to se teda bude u rybníka líbit. U rybníka? U rybníka. Ne, ne, ne. Ne! Stráže! Přivažte ho k stromu! Nechte mě, co to děláte, hej? Nechte mě! Puste mě! A teď? Si tady můžeš pospívat třeba i mravencům. Mravencům. Mravencům, mravencům. A! Oni to už jsou! Nech mám! Nech mám! Nech Žány, já tady nechci bej. Jen se nebojte, milosti. Fuj, smrdíš! Fuj! Na. Co ty tady děláš? Já hledám místo, kde se má písnička bude nejlepší vynikat. To bys měl zůstat doma na zámku. Tam se ti nikdo neodváží říct, že tvoje krátorání nestojí za nic. Možná někde ve světě lepší zpěvák, než jsem já. Ale nejsi to. Ani ty zelený vedle. Takže, slovo, instrument!
Jean, podaj mi ten instrument. No si, keď si to až tak. První do já. Já mám strach. Tak, na místa. To nikdo. Vodník se má krásu padnou do. Musím bylo krátko si rostou. Mě se bojí každý náhodou. Mravenečkové, ale svázali moc na fest. Na to vaše síly nestačí. Eliška! Lásko má! Milujte! Krásko má! Děkuji ti, Lističko. Eliško, Eliško, pojď se mnou do pekla, je tam pěkně teplíško, jo, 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 jo! Tak třeba, obludo, utop se! Co ty to děláš? Prospěvuju. Takhle pozdě večer! Jdu si pro nevěstu. Tady pro tebe dneska stejně žádná nevěsta nezbude. Žádná zakrytá princezna tady není. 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 Možná není. Možná je. Vím jedno údolí, vím já pěknej mlej. Vedle něj rybník zrákosný. Ta dívčí, co jí znám, je má bílá princezna. Tu si já od panta, ty prosím. Vodník zpíval o sobě a o svým mokrým království. Jeho milost zpívala o sobě a o píše. No a co já? A čert zpíval o sobě a o strachu, kterým řekl vlád. Jenom jen řík nespíval o sobě. Zpíval o lásce a o dívce, kterou má rád. Proto byla jeho písnička nejvyšší. Ale to neplatí. On ti nedal dárek. Ano. Dal mi dar ze všech nejvzácnější. Dal mi srdce. Srdce! Slyšeli jste to?
Takový nesmysl. Počkejte, třeba ještě dojde na někoho z vás. Ještě nevím, jestli chce o mě. Chceš mě za ženu? To víš, že chci, Eliško. Vy jste bez tak vydal jen do světa kvůli tomu, abych tě našel. Ale nejsem žádná princezna. To já vím. Ale už dávno vím, že šťastný můžu být jenom s tebou. To je skandál! Fuj, se nepamost! To není možný! Takhle to tady necháme! Skandál! Fuj, hajko! Vy si na mě taky zlobíš, ne? Vy se na mě taky zlobíte, taky Jindřichovi závidíte. Jde pak, Eliško. Závist a zloba jsou lidské vlastnosti. Jak pak už jsme se na tebe mohli zlobit? Víč, Hastemanskej, my tě máme stejně rádi. Tak víte co? Vy nám můžete jít na svatbu jako svědky. Jo! Ne, ale ať jde Hasteman sám, mě by do kostela stejně nepustili, ale připraví vám takovou hostinu, kdy na ní na dosmrti nezapomenete. Já jsem malej, ale šikovnej, jojo. Zelenáči nebyli, ať je Eliška šťastná. Ty si taky můžeš vybírat nějakou tu krasavici mezi husalkami. Já se přistihuju zpátky k čarodějnici a bude nám dobře, no. Ale za Eliškou na buchty budeme chodit vždycky. No jistě. Thank you.
osoba, která dneska má narozeniny. Tak byste vás prosím všichni postavit. A všichni.